Tak widzi, szkoda, jak się sobie odmienię. Ale ja się przecinam poistnieć. Ja jsem starej. Chodě kůží se bude 35 roku. Správně. A já tady právě v tomto smyslu mám pro vás ještě jednu takovou radostnou zprávu. Je to podstatné snížení pojistného pro havarijní pojištění jednostopých motorových vozidel a tříkolek. Neboť přiznejme si, že my v denním životě, že ať už třeba jsme doma nebo na ulici, stále na nás číhají nebezpečí, že? A je to nehoda, která se může stát neočekávaně. Je to teda úrazové a havarijní pojištění. My tady máme právě v pojistce tyto druhy. Podívejte se, je to požár, výbuch, náraz na překážku, převrácení následkem smyku, vychřice, klupovití, zřícení skal, pád stromů, poškrábání karoserie. Dětmi máte děti, že? Nemám. No ale tak vidíte, právě nemáte děti, národní pojištění vás zajistí ve stáří. Prosím vás, nestraší vás to někdy? No, taky mě to někdy straší. Proto si je chci domalovat. Já jsem říkával matce, aspoň kdyby mi ty kozy, co jsem zabil, obživy. Aspoň ty kozy, co jsem zabil, no kdyby mi tak obživy.